jsem moc rád, že může pokračovat v našem studiu Nyní je Daniel. Tentokrát šestá kapitola, známá už zvlášť pro křesťanské děti od školky, kdy se učí dětské příběhy biblické. Budeme dneska mluvit o Danielovi a o Lvech. Těším se na to, že i v tak známém příběhu zkusíme najít něco zajímavého pro nás. No a než se pustíme do samotného studia, tak, jak je naším zvykem, mohli bychom se na chvíli stěšit, přimodlit by, protože studiem Boží slovo, tak, aby nás to mohlo pozbudit a aby nám důsledky dal porozumět. Náš pane, my ti děkujeme za to, že můžeme společně studovat. Děkuji za to, že tady přišli lidi, kteří mají zájem, ať už naživo nebo online. Prosím, dej nám moudrost, jak porozumět tvému slovu a co nám chceš říct i v těch známých příbězích. Kež bychom se mohli inspirovat, abychom tě lépe poznali a byli tě blíž. Amen. Amen. Takže přátelé, my jsme minule se rozloučili v páté kapitole s kterým královstvím? s babylonským královstvím a s babylonskou říší, kterou dobil, má to je to jméno, Peršan, Kýros, Kíros. to byl velký vojevůdce, člověk, který si zapsal velice silně do dějin. My jsme si ukazovali, jak to tam probíhalo, zatímco Belshazzar a jeho předchůdci panovali v Babyloně, tak jak, se odehrávalo na sever a na východ od babylonské říše v Médii a v Perzii. No a dneska se podíváme teda na to, jak to bylo dál. Protože jsme skončili tím, že Babylon byl dobyt a králování se ujal Darius, nebo Darius, Mécky. A to je už na úvod té šesté kapitoly, nebo někdo to má na konci páté kapitoly, záleží, který příklad máte. Celkem kontroverzní postava z historického pohledu. Ten Darius, který vhodil Daniela do Lvijamy, protože v historických pramenech se o něm moc nemluví, respektive nemluví se o něm vůbec přímo o tomhle jménu. Nebo spíš mluví se o tomto jménu, ale o deset let později, ale to je Darius II. A otázka je, kdo je ten Darius první? Podobně jako u krále Belšasara, který nebyl dlouhodobě znám, a pamatujte si, jak si říkali, že tím, že nebyl znám, tak kritikové právě spochybňovali knihu Daniel a její historicitu a vůbec to, že vznikla opravdu v tom šestém století před Kristem. Ale pak se potvrdilo, že opravdu existoval, až po dlouhé době. Tak tady u toho Daria taky pořádně nevíme. Je několik teorií, kým by mohl být. Někteří říkají dokonce, že by to mohl být sám Kýros, ale pod jiným názvem, čemuž odporují, ale některé zmínky do v té samotné knize Daniel. Jsou další teorie, kdo mohl být, ale nejpravděpodobnější teorie si je ví, že to byl člověk, který je v těch historických pramenech označován jako Gubaru, guvernér z Gutia, Gutiu, což byl generál Kirovy armády, který dobil Babylon. Spolu s Kýrem. Kýros měl své vůdce, on byl král a nevedl sám armádu. A tím pádem znamenalo by to, že za odměnu dostal čest stát se králem Babylona. V deváté kapitole, v prvním verši, když se podíváme, tak je napsáno, já to přečtu, V prvním roce Daria, totiž ta devátá kapitola se odehrává ve stejném roce jako ta šestá. V prvním roce Daria, syna Rošova z potomstva Meckého, jenž byl učiněn králem nad královstvím chaldejským. Všimněte si, že je napsáno, že byl učiněn králem. On se sám nekorunoval, ani se sám nestal alvodický králem, ale stejně jako ten Belšasar byl učiněn králem v tom Babyloně, protože zastupoval toho svého otce na tak tady máme doklad toho, že on byl taky korunovaný, že pravděpodobně byl vladař toho Babylona, a který se stal jednou z provincií Teperské říše, nebo Perské říše, ale nebyl jakoby autonomním králem, byl pod, um, pod autoritou Kýra. Podle historických záznamů v Bonidově kronice Ustanovil Gubaru, tenhle ten generál, v Babyloně místodržitele. A my hned v té šesté kapitole budeme číst to samé, že udělal ten Darius. Že taky ustanovil v babylonské provincii ty místodržitele. Takže to by taky odpovídalo na něho. A on, ten Gubaru, ten uh, místodržitel, byl taky generál, zemřel jenom rok a tři dny po dobytí Babylona, takže si to vítězství moc dlouho neužil. Ale to by zase odpovídalo tomu, co čteme v knize Daniel, protože v knize Daniel čteme jenom o prvním roce králování toho Daria. Pak tam už nic dalšího není a v desáté kapitole už čteme a v jedenácté o králování Kýra jo? a vzpomíná se jenom první rok králování Daria. A z historických záznamů taky víme, že Kýros 14 měsíců nenosil titul krále Babylona, ale potom ho začal nosit. No, takže všechno se to takový zbíhá kolem tohohle člověka, toho generála uh, Kýrovy armády, ale stále to není ještě dostatečně historicky potvrzené. Je to asi nejpravděpodobnější hypotéza, že teda byl ten Darius, který bude jednou z hlavních postav 6. kapitoly, uh, původně generálem a byl už dost starý, bylo mu 62 let že začal vládnout, což by taky odpovídalo tomu, že potom zemřel v 63 letech, jo? takže opět se to tady uh, schází u tohohle člověka pojďme se teda podívat do té šesté kapitoly, proč o tom Dariovi vůbec mluvíme tam se píše Králování se ujal Dario Zmecký, když mu bylo 62 roku, co jsme si řekli. Někde to teda je, tenhle ten dovětek je ještě v páté kapitole. A pak se píše, by se zdálo vhodné ustanovit nad královstvím 120 satrapů, aby byli po celém království a nad nimi ještě tři vezíry, z nich jedním byl Daniel jim to satrapové podávali hlášení, aby král netrpěl škodu. V té minulé kapitole jsme trošku oprášili Danielovo jméno, protože po natožení, že se jsem byl šasar, o něm vůbec nevěděl, byl někde schovaný v šuplíku, takzvaně. A už byl starý, mohl mít kolem 70 let klidně. Ale to poslední noc v Babyloně byl povolán, aby by vysvětlil, co ta ruka píše na zeď. No, Předpověděl pár Babilona, že ještě tu noc bude, byl čas zabit. To se stalo. Hned přišli Peršané, vůbec do Peršané, a našli tam Daniela, který vlastně předpověděl, co oni dělali. A očividně měl dobré reference, takže když potom ten Gubar, nebo ten Dajos, um, začal s nějakou organizací toho království podle svého, tak Mezi těmi třemi nejvyššími logicky figuroval Daniel, protože on vlastně byl i takový loajální. On vůbec nebyl proti těm pršanům. No naopak on pochopil, že to všechno se má stát podle božího plánu, že Babylon skončí a přijde Kýros. No a spolu s ním byli ještě tři další, jenže ve čtvrtém verši můžeme číst, že tento Daniel ovšem nad vezíry i satrapy vynikal, protože v něm byl neobyčejný duch a král byl nakloněn ostanovit jej nad celým královstvím. To znamená, že stejně jako v předchozích kapitolách několikrát bylo zmíněno, opět i Medoperšalé si všimají toho, že Daniel je zvláštní oproti ostatním, že v něm neobyčejný duch, v té páté kapitule nebo taky v těch předchozích je řečeno, že v něm je duch Bohu a on přece mohl a měl schopnost vykládat sny a dostával proroctví. Takže tím pádem Darius si říká, tenhle člověk by byl nejlepší, aby to celé zpravoval. Je starý, je moudrý, je loajální, nemá nějaké mocenské ambice, nějak tady byl celou v dobu od Nabuchadnezzara až do dneška, osvědčil se, tak není důvod mu to všechno nesvěřit, že jo? Navíc by to zase trošku nahrávalo tomu, že opravdu ten Darius brzy zemřel, protože mohl být klidně nemocný. Už byl starý, už za to třeba sám nestačil, tak chtěl někoho, kdo bude dělat opravdu tu práci a on nad tím bude jenom dozorovat jako ten král. No, jenže v pátém verši čteme, tehdy se vezíři a satrapové snažili proti Danielovi nalézt něco ohledně království, ale nemohli nalézt vůbec nic, ani žádnou závadu, neboň byl spolehlivý a žádná nedbalost ani závada se u něho nenalezla. Těch sotrapů bylo 120, jsme si řekli. A vezír jim byli tři. Z nich byl jeden, ten Daniel. Takže oni všichni ti jeho rivalové, se rozhodli na toho člověku musíme něco najít. Říká se, že chce psa být hůl si vždycky najde, ale oni nemohli najít tu hůl. A to naštve, když chcete vést konkurenční boj. Nechali si vytáhnout složičku, přesně tak, z archivu. A ta byla krásně čistá prázdná. Představte si, desítky let Daniel v Babyloně na těch nejvyšších pozicích a přesto tento člověk nemá jedinou čárku jedinou absenci, bychom řekli. Prostě nic, co by se dalo použít. Ať už hodně hospodaření, víte, jak to funguje ve státní správě korupce. Jo, lidi, když máte tu moc, tak prostě si něco přivlastníte, něco si trochu odkloníte. Cokoliv. Ale ten Daniel, on žil úplně jiným životem. On měl úplně jiné hodnoty. Mu o to vůbec nešlo. Mu nešlo o to, dosáhnout něco v Babyloně. On byl ochotný už od první kapitoly to všechno obětovat vůli Bohu. Takže to, že on na tom babylonském dvoře byl, bral jako bonus. Že tam slouží Bohu, ale on sám neměl nějaké svoje ambice. Je tam řečeno, že nemohl nalézt vůbec žádnou závadu, neboť byl spolehlivý. Dokonce žádná nedbalost se u něho nenalezla. To nebylo takové, no, ale to se nějak zaokrouhlí, jo, zálezl, a to se nějak tam jako vykompenzuje jedno s druhým. A, no, to jsou takové ty takové ty uh, přijatelné odchylky od toho. Sice zákon něco říká, ale my to tak nějak zašli. Takové optimalizace daní, jo, a znáte za nic takového. A to už je velké poučení, velká inspirace pro nás. Představte si, že přijde doba, kdy my, jako věřící lidé, budeme trnout v oku někomu dalšímu a najednou se budou vytahovat složky, najednou se bude hledat nějaké kompro, jak se říká. Jak bychom obstáli my? A ubáli bychom se, a se si něco náhodou nevyšťárají na mě? A nebo bychom mohli říct, jsem v pohodě, jsem s Pánem Bohem, vím, že sloužím Bohu tak, jak um, vlastně nežiju jako tenhle svět a nepřijímám ty metody tohohle světa. Možná bychom se podívali do minulosti a řekli si, no tak to bych neobstal. Minulost už změníme, ale od dneška tvoříme budoucnost a zítra už to bude minulost. Takže zítra už si můžeme podívat zpátky, se, jak jsme prožili ten minulý den. Jestli jsme se nenechali inspirovat Danielovou věrností, aby nejenom nás nic nenašli, ale víte si, že tohle, tenhle život byl obrovským reklamním banerem na boží jméno. Na jméno boha židů, protože on byl žid, všichni to o něm věděli, možná to je i jeden z důvodů, proč proti němu takhle povstali, že nikdo z místních nedostane tohle, tohle privilegium, ale měl by to dostat nějaký přivandrovale, z kterého přitáhli před desítkami let jako otroka nebo jako vazala. Ale on každý den svým životem svědčil o Pánu Bohu. On každý den nutně nekázal. On každý den někoho nepoučoval. Ale vším, co dělal do puntíku správně, tak ukazoval na Pána Boha. A možná někoho mohle zanervil, proč to furt ten Daniel řeší. Ale když máte na starosti vládu, tak je moc dobře věci řešit protože to je vaše zaměstnání. Dělat to věrně. Tu si ti muži řekli, proti tomuhle Danielovi nenajdeme vůbec nic, Hleda, že bychom proti němu našli něco v zákoně jeho boha. Takže jediná možnost, jak by se dalo něco najít, je skrze jeho náboženství, a náboženství se dá využít jako záminka, abychom někomu řekli, že je radikální, že to moc roti, že je nepřítel státu a podobně. Ale jak to udělat? Protože peršané ti byli ke všem státním náboženstvím velice tolerantní. A vlastně pod vládou Kýra a Perzie jako takové byl vystaven i boží chrám v Jeruzalémě znova. Oni, oni nebyli jenom k židům takhle tolerantní, ale celkově k těm státním náboženstvím. Asi si spočítali, že je lepší jim prostě dopřát to, čemu věří, a oni se potom tak nebudou bouřit. Takže jak to udělat? Pršané byli takhle tolerantní. Otázka je, jak byli tolerantní médové. Dalo by se to pátrat i v té médské dynastii naspět že některý z těch králů si nechal říkat, že se dělal Boha, a že někteří médové nebyli tak tolerantní vůči ostatní náboženství jako peršalé. Tenhle Darius byl med a ne Ale každopádně museli na něho najít nějakou boudu, anebo něco na něho vytvořit. A tak je tam řečeno. Sedmý verš. Pak se vezíři a sotrapové zhlukli okolo krále a takto na něho naléhali. Kla, králi Darej, na věky buď živ. Všichni královští vezíři, prefekti a satrapové, rádci a místodržitelé se zhodli, aby král vystavil dekret a vyšel zákaz, aby každý, kdo by nějakou prozbou po 30 dnů prosil u jakéhokoliv boha nebo u člověka jiného než u tebe králi, byl uvržen do lvího doupěte. Není, než, krá, kr, než král ten zákaz vystaví a vydá a předpis, jaký podle nepomíjivého zákona Médu a pršanu není možnost změnit. Král Darius tedy vydal onem předpis a zákaz. Otázka je, jak to zdůvodnili, proč by to tak mělo být. Možná, aby se upevnila tvoje vláda, aby všichni pochopili, že jsi tady ten pán, ke kterému všichni mají zlížet, když to začínáš svoji vládu, je to jeho první rok, takže. Někdy se prostě dělají takové kroky, podobně jako třeba král Bukanezar, když nechal vystavit tu sochu zlatou, které se měli všichni poklonit, tak se taky spekuluje, uvádí, že to bylo i kvůli tomu, aby právě přijeli všichni z celé té novobylonské říše, poklonili se a uznali jeho autoritu. Jo? Aby nebyla nějaká spóra, protože tam byly některé spory vůči Babylonu. Tak aby se to všechno ujasnilo, že tady je jediný král Bukanezar tak stejná motivace mu být předložená i tomu Dariovi, podívej, začíná zvládnout 30 dnů a to není dlouho, ale zase, aby se lidi zvykli, jedině k tobě. Co je tam řečeno, že všichni se na tom zhodli, nemyslím si úplně, ale zní to líp, že? Že všem nám to přijde úplně super. Minimálně Danielu toho nebyl, takže všichni kromě Daniela. Darius nevidí tu boudu, On si myslel, tak jako, co jsem král, za chvilku možná umřu, tak proč bych si neužil trochu posty? Ale ono to ani není jeho nápad. On nemá tu ambici, ale tak proč nevíc střít svým věrným poddaným, je? Proč si nenechá trošku pocty projevit? Pocty, která mu ale nenáleží. A potom můžeme číst, že mu říkají, aby se podle Médoperského zákona, tady ten dekret vydal, a to proto, že není možné co? Není možné zrušit a změnit. Jak je to jednou vydáno, tak už přesto nejde vlak. To je hodně silný prvek toho medoperského práva nebo zákona. My potom čteme i v pozdějších nějakých záznamech, že třeba jeden král nechal někoho odsoudit nasprd. Pak toho litoval, protože to nebylo úplně správně. ale prostě nemohl nic dělat, protože už někoho odsoudil, tak řekl jim, to, že tě odsuzuju, a pak ho nechal zabít. protože se nedalo změnit. To byl charakteristický rys toho medoprského království. Tím pádem, když už král něco řekl, bychom mohli říct takzvaně papež z katedra, že? Jak je to jednou řečeno, tak už se to nejde vlak. Je to tradice, která se musí dodržovat. A on to udělal, a vůbec netušil, že tím vlastně Danielovi podepsal rozsudek smrti. Danielovi, který ho měl rád, kterému byl nakloněn. Co na to Daniel? Myslím si taky, že se moc neřešilo, kdo to dodržuje nebo ne, protože to bylo, to bylo takové jako lex Daniel, jo. Vyloženě na jednu osobu, ostatní, ať teda to nedělají moc u Neví, Nevím, jak ostatní Židé, jestli se přestali modlit v celé babylonské provincii, tak si úplně nemyslím, taky před tou sochou se nepoklonili jenom tři, že? A ostatní nevíme, že by se zbouřili. Vyšlo tím ti tí židovští nějací místodržitelé. Když se Daniel dozvěděl, že byl vydán takový předpis, šel domů, kde měl ve střešní místnosti okna otevřená směrem k Jeruzalému a tam jako vždy třikrát denně poklekal na kolena. Modlil se a vzdával chválu před svým Bohem, neboť tak to činil i dříve. Jinými slovy, co Daniel na to? Daniel se přišel v novinách, vyhlášku a pak jde a jde se modlit Bohu. Takže on na to nedbá vlastně úplně stejně jako ti mládenci před tou sochou. Úplně mi to je jedno. A dokonce všimněte si, on tam nepřijde před Boha a neprosí, pane Bůže, vidíš, to, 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 to je šíleno, co se tady dějí si to zase něco na mě vymysleli. To mi řečeno, že poklekl před Bohem třikrát denně, jako vždycky, a chválil Boha. Takže oni na něho už boudu, a on jako obvykle, tak jo, jdu se modlit. Pane Bože, děkuji, že ten den, je krásný. Děkuji, že mě chráníš. Děkuji, že na mě neměli nic jiného, kromě tebe. Co je výhoda, že? Takže on vůbec neřeší tyhle věci. Takže Daniel se s tím vůbec nepárá on se modlí směrem k Jeruzalému, potom se taky podíváme na to, proč se modlí směrem k Jeruzalému. Třikrát denně. No a samozřejmě od 12. verše můžeme číst, že ti jeho nepřátelé toho zneužijou. Nebo využijou. Nyní se ale zhlukli ti muži a nalezli Daniela, jak prosí a přimlouvá se před svým Bohem. To znamená, že mu vpadli do domu. A taky si člověk řekne, jak to si říkali u té sochy, proč si prostě nezavázali tu tkaničku, jo, jakože tak na půl se pokloním, jako tak prostě nějak jakoby chytře, že jo, to není jako nevěrnost vůči Bohu, to je chytrost, jo. Tak mi řekněte, proč on musel mít otevřené okna. To je prostě, nevím, kdo z vás se nedokáže modlit bez otevřeného okna. Já se modlím pravidelně bez otevřeného okna. Tak proč on musel mít otevřené okno? Protože to dělal vždycky. A pro něho se v tuhle chvíli nic nemění ale on nehodlá cokoliv měnit jenom vůli někomu, že si vymyslí, že nebude moct sloužit Bohu. On neudělá ani okruček ústupek. A já si říkám, kdo z nás je takový? My děláme ústupky, a když nemusíme. Jo? A vždycky se s důvodním, a to si už říkali v těch předchozích přednáškách, nechci se opakovat, ale taková ta věrnost, o které bychom dneska řekli, že až fundamentalistická, nebo taková fanatická. Proč to tak hrotíš? ber to tak trochu s mírou, ne? Moc se jako nějak tím do toho nepouští. Ne. On slouží Bohu, slouží mu roky. Bůh si ho používá a on nemá jediný důvod. Vůli nějakému člověku, vůli lidem, kteří ho chtějí zničit, přestat sloužit Bohu tak, jak bylo zvyklý. A on neudělá ústupek ani opět. A tím vlastně tihle může toho můžou zneužít, protože vidí, Domů, vidět, že domů, vidí, se tam třikrát modlí, možná to ani nebyl první den, možná ho viděli už několik dnů a říkají si, no tak máme to jasně, máme to nahrané, máme tady i světku, jdeme ho sebrat. Přišli tam a pak ho vidí, jak se Daniel přimlouvá přes svým Bohem. Přestoupili tedy před krále a hovořili o královském zákazu. Nevydal jsi snad zákaz, aby každý člověk, který bude po 30 dnů prosit u jakéhokoliv boha nebo u člověka jiného než tebe, králi, bude uvržen do výhodou pěte? Taková jako by řečnická otázka, že králi? Jenom jestli, jestli, to zhrnem, řekl jsi to? Jasně řekl. Král promluvil a řekl, tak to platí. Podle nepomínivého zákona médu a pršalo. Takže si ujistili, že pořád ví, o čem se mluví a že nic nezměnil. A na to před králem promluvili takto. Daniel ze synů judských vysídlenců na tebe králi nebude zřetel, ani na zákaz, který si vydal a svou prozbu přednáší třikrát denně. Takže nejdy se ujistí, platí to? Vlastně platí. Tak ty máš Daniela. Co s tím děláš? A v tu chvíli bylo král jasné, že to je na objednávku. Že by vlastně bylo zneužité. Jakmile byl to král uslyšel, byl velmi znechucen a lámal si hlavu, jak Daniela vysvobodí. Až do západu slunce se ho snažil zachránit. Jenomže ti muži se okolo krále zlukli a naléhali na krále považ králi, že meckým a perským zákonem je, aby jakýkoliv zákaz i dekret, který král stanoví, nebylo možno změnit. Král nakonec přikázal, aby Daniela přivedli a uvrhli do lvího doupěte. bylo to běžné, že tehdy ti králové měli některá takové, takové divoké šelmy a ubavili se jich nebo taky lovem. Ja, takže oni prostě v nějaké královské zahradě nebo někde měli tam tohle doupě. Celkem drahý koníček. Král Daniela oslovil a řekl mu, tvůj Bůh, kterého ty stále uctíváš, ten tě vysvobodí. Takže on má větší víru než spousta z nás. Tady překladatelé dodali slovičko cash tě vysvobodí, jako to přeje, ale to tam není v tom původním textu, takže on říká, on tě vysvobodí. Já tomu věřím. O cash mi se to stalo, bylo to jeho přání. Pak byl přinesen nějaký balval, přiložen na ústí toho doupěte, a král jej zapečečil svým pečetidlem i pečetidlem svých velmožů, aby to záležitost ohledně Daniela nebylo možné změnit. To je připomíná hrob Pana Ježíše, že? Taky zavalili kámen, ještě tam byla pečeť, aby nikdo se nemohl dostat, řídali to ta platová stráž a uvidíme, co bude příště, příští den. Ale je se moc jak ten král opravdu se ukazuje na tomu Danielovi, jako by byli přátelé. Kdo ví, co si to řekli, co ten Daniel zažil? Ono, s takovým člověkem chcete být na jednom dvore, Že vám může spoustu toho říct, protože byl moudřejší než všichni ostatní. To nebyly pouze neformální vztahy. Mezi těmi, kteří vedli, tak potom vznikaly i osobní vazby, pokud to bylo opravdu ve vedení. No a očivně s tím Danielem si nějak sedl, proto ho taky chtěl ustanovit jako to hlavního správce. Král potom odešel do svého paláce a strávil noc bez jídla, nepovolal k sobě ani radovánky, i spánek ho opustil. Nakonec král musel vstát ještě za svítání. Jakmile se rozednilo a poděšeně spěchal ke do doupěti. Když se král k doupěti přiblížil, Zamoval zarmouceným hlasem Daniela. Král Daniela oslovil takto. Danieli, otroku toho živého boha, jestli pak tě tvůj bůh, kterého ty stále uctíváš, dokázal nesvobodit od dluvu. Je to až dojemné, jo? to fakt jako když král přítel volal. jestli pak ten bůh, jestli se ti odvědčil. Vzpomínáte na nebukadnezara u těch tři mládenců, to říkal, a kdo je bůh, že vás vysvobodí? to by teda, ať se propadlo, jestli je zemřete. Tady to je to úplně jiný případ. A Daniel králi odpověděl. Na věky buď živ, můj Bůh poslal svého anděla a luhu zavřel ústa, takže mě nezranili, poněvadž jsem byl před ním zledán nevinným. A také vůči tobě králi se nic špatného neprovedl. To je krásné. A do, do jak jsi vyspal, králi, dobře? Já jsem tady měl teplo, kočičky mě zahřály, všechno v pohodě, měl jsem tady anděla. Ale co je zajímavé, co on říká? On mě zachoval, protože jsem v jeho očích byl bez viny. A to je ještě víc, než být bez viny před lidmi. Protože to, co je nejdůležitější, zvlášť v období soudu před příchodem Pána Krista, Není to, jestli jsme v očích druhých lidí vinni proti nějakému nařízení, které vydají třeba na objednávku. Ale jestli jsme v božích očích nevinni. Jestli budeme v božích očích, ty věrní, tak to je důležitější, než že nás budou lidi oceňovat. A spousta lidí právě vymění věrnost Bohu za věrnost lidem. A myslí si, že tím, si nějak vybudují život. Ale realita je taková, že jediné, na čem záleží, je právě věrnost Bohu. Tu se král nad tím velice zaradoval a rozkázal Daniela vytáhnout z doupěte. Daniel byl tedy vytažen z doupěte a nenašlo se na něm žádné zranění nebo či věřil ve svého Boha. Pamatujete, jak vytáhli jste, Těch plamenů a naopak tam bylo zase napsáno, že se nic nenašlo na jejich oděvu, že ani nebyli cítit kouřem. Takže úplně stejný příběh. Král pak rozkázal, aby přivedli ty muže, kteří se tak pouštěli do Daniela a do lvího doupěte uvrhli je i jejich syny a jejich ženy. Ještě nedopadli na to doupěte a už se jich zmocnili lvi a rozdrtili jim všechny kosti. To je trochu jiný příběh, že? tak zvládne kdo jinému. Já mu kopa, sám do ní padá. Mimochodem to, že tam byli hození i se svou rodinou, to taky z historie je důležitelné, že to bylo v Perzí zvykem. Pokud jste se něčím provinili, tak v tu chvíli to nebylo jenom o vás, ale vy jste vlastně nesli odpovědnost za celou rodinu. Tož bychom řekli, že nebylo spravedlivé, ale u těchto národů spousta věcí nebyla spravedlivých. To zase asi na něj potřeba vzpomínat. Potom král Darius napsal všem lidem, národům a jazykům přebývajícím v celé zemi: Nechci vám pokoj rozhojní. Vydávám nařízení, aby se po celém mém královském panství třásli před Danielovým Bohem a báli se jej. Neboť ony je Boh živý a stáli na věky, jeho království již nebude zničeno a jeho vláda bude až do konce. On vysvobozuje a zachraňuje znamení a děvy koná na nebesích i na zemi. On vysvobodil Daniela z lvých spáru. A tak se tedy Danielovi dobře dařilo za králování Darejova i zakralování králování Kýra Perského, který potom roce převzal tu vládu jako král Babylona. Zase podobná reakce jako na Bukadnezar po té ohnivé peci, taky potom píše všem národům, všem lidem ve svém království, nikdo se nebude vysmívat Bohu těch židů, protože ten Boh dělá velké zázraky, co je i tady. Ale všimněte si, že on tady říká, jeho království nebude zničeno a jeho vláda bude až do konce. To chápeme, že viděl na z té sochy, ale Darius před těma desítkami let tam nebyl. On byl člověk, který přišel úplně z jiné říše. Zase mi to říká, že musel hodně o Danielovi vědět a Daniel mu sám možná řekl, proč věděl, že Peršané do budou Babylon. Že už s těmi desítkami let bylo jasně řečeno na že on bude jako zlatá hlava vládnout, ale po něm přijde jiné království. A možná, že mu řekl, že jsem co bylo v té soše. On pochopil, že Boží království bude na vždycky, a on to přijal, že to tak bude. O Daréjovi potom už nic dalšího nevíme. Jenom víme, že vládl asi rok. Jestli přijal Danielu a Boha, to taky nevíme, ale Každopádně Danielovi se zašlo dobře. Možná bychom si taky řekli, no tak tohle je taková opakovačka do třetí kapitoly, že? Vydaný zákon, uctívání, nikdo nemůže udělat nic jiného. Ale je tady jeden velký rozdíl. A pokud jsme si řekli, že ty příběhové, historické kapitoly ukazují, předobrazy, jak to bude v poslední době, tak vidíme, že ta třetí kapitola je doplněná tou šestou v jednom aspektu, který jsme se třetí v třetí kapitole neviděli. Ve třetí kapitole byla postavená zlatá socha a bylo tam řečeno, že se nikdo nemůže kladit nikomu jinému? Ne. Uctivě si koho chceš, ale tady jednou ukáž svou lojalitu bablo. Takže, vinu se na bohoslužba, ale zatím si dělej, co chceš. Druhá věc ale je, že když se podíváte na tuhle kapitolu, tak zjistíte, že ten zákaz jde dál a je vyložně namířen na konkrétní uctívání Boha a je řečeno, ty už nemůžeš uctívat nikoho jiného. Takže i jestli tam si mohl, tak tady je to fuši to míru na tebe a ty musíš uctívat jenom takhle, žádná další volnost je to to krátkodobý dekret, který znemožňuje bohoslužbu je potřeba si uvědomit, že potom jak vidíme v těch prodostvích jak Daniela, tak hlavně po tom řečeno, že nejenom všichni se budou muset poklonit ale nebudou moc dělat nic jiného dekret je stejný a to je smrt. Ale vrátím se k té modlitbě na závěr. Tato kapitola dějově ani na výklad není zase jako tak těžká, že jo. Proto se taky ještě s těmi lvy učí v těch dětských školkách. My můžeme číst v deváté kapitole. Zkuste se tam podívat se mnou. Uděláme si takový exkurs o pár kapitol dál. Že Daniel něco v tomhle tom prvním roce krále Daria pochopil. Je tam řečeno. V prvním roce Daria, syna Achašvirošova, z potomstva Méckého, jenž byl učiněn králem nad královstvím chaldejským, v prvém roce jeho králování jsem já Daniel pochopil z knih, co se stalo jako hospodinovo slovo k proroku Jeremiášovi. Že počet roků, který se má naplnit ohledně trosy Jeruzaléma, je 70 let. Tehdy se obrátil svou tvář k panovníku Bohu, aby jej hledal modlitbou a úpěnlivými prozbami v postu žiněném rouchu a popelu. Ten příběh, nebo to pozadí toho příběhu, který vykládám v té šesté kapitole, je tady, je tady trochu osvětleno, proč on se tak modlí u Protože on studuje svědky proroka Jeremiáše ohledně babylonského zajetí. Dnes to říkali už v té první kapitole, že Jeremiáš varoval, neklaďte odpor, je to boží plán, vy musíte jít do Babylona, vy se musíte podrobit, vy prostě musíte postoupit trest, není možné se tomu vyhnout, protože vy si ji nenapravíte, vy si ji nevezměníte. A teďka on, pochopil, že ten trest má trvat 70 let. A těch 70 let se blíží ke svému konci. My jsme si taky v minulé kapitule řekli, že Kýros je předpovězený jako ten, který zase vysvobodí boží lid zpátky do, zase do Palestiny, umožní jim vystavit hospodinu v chrám. Takže on v téhle době o to víc prosí a zápasí před Pánem Bohem a připomíná mu ta proroctví a říká, Pane Bože, prosím, naplň svoje slovo. A zákaz, nezákaz se modlí, protože na tom mu záleží. A my můžeme si přečíst, jestli vás zajímalo, co se modlil, i to, jak se modlil třikrát denně. Tak tady máme zaznamenanou v té deváté kapitole krásnou modlitbu, kterou on pronesl vůči Bohu, když pochopil, že končí, když se blíží ke konci toho babylonské zajetí, ten exil. On sám píše, a tak jsem se modlil k hospodinu svému bohu. Vyznával jsem a říkal, ach panovníku, bože veliký a hrozivý, zachovávající smlouvu a milosrdenství těm, kdo tě milují a zachovávají tvé příkazy. Zřešili jsme, páchali jsme zlo, jednali jsme ničemně, zbouřili jsme se, odvrátili se od tvých příkazů a nařízení a neposlouchali jsme tvé služebníky proroky, kteří ve tvém jménu mluvili k našim králům, velitelům, našim otcům i ke všemu lidu země. To by panovníku náleží spravedlnost. Ale nám zbývá tohoto dne jenom hanba. A pak tam říká, Teď, panovníku Bože náš, jenž si vyvedl svůj lid z egyptské země mocnou rukou a učinil si si jméno až do tohoto dne, zřešili jsme, ničem něj jsme jednali. Panovníku, pro všechny tvé spravedlivé činy, kež se tvůj hněv i tvé rozlícení odvrátí od tvého města Jeruzaléma, tvé svaté hory. Vždyť to kvůli našim hříchům a zvrácenostem našich otců Jeruzalém i tvůj lid je v potupě ode všech okolo nás. Teď ale vyslyš, požráš modlitbu svého otroka i jeho upěnivé prozby a rozjasni svou tvář na svou spostošenou svatyní pro panovníka. Nakloň, Bože, své ucho a slyš, otevři své oči a víc, jak jsme zpustošeni. My i město, které se nazývá tvým jménem. Už chápete, proč se modlí třikrát v Jeruzalému, který je spustošený, když tady toto vyznává Pánu Bohu. Vždyť své úpělivé prozby před tebou přednášíme ne pro své spravedlivé činy, nejbrž pro tvé mnohé slitování. Ach, panovníku, slyš, ach, panovníku, odpusť. Pozorně naslouchej a jednej, neotálej, neotálej kvůli sobě samému, Bože můj, vždyť tvým jménem se nazývá tvé město i tvůj lid. To je v pozadí příběhu 6. kapitoly knihy Daniel, když tam na něho ušujou tu boudu, aby se nemohl modlit. My potom i v 10. kapitole uvidíme, že k němu přichází anděl, a říká, podívej, to, co se tady děje, je všecko důsledkem duchovního boje. A ty si do toho duchovního, vstoupil, do toho duchovního boje vstoupil. A nejenom, že oni na tebe žárli, protože máš být nejvyšším v království, ale co když právě proto, že se modlí za to, aby se naplnila boží zaslíbení? Co když to nehraje satanovi do karet? A podnítí, žádlivost těch ostatních proti němu, aby se už nemohl modlit, protože všimněte si, to nařízení bylo o čem? O modlitbě. Aby se prostě už, ne... ať už zaříďte nějak, ať už se nemodlí. Zaříďte nějak, aby se nepřiblouval za Jeruzalém, aby ten židovský národ už nebyl nikdy obnovený. Kdyby chtěli na něho najít něco, mohli cokoliv, jako správně žid, zachovával sobotu. Nebo ne, je to lečisté, nebo cokoliv. to už jsme tam měli, ty problémy, které bychom mohli identifikovat, kdyby se dalo jako pravověrného žida chytnout za něco a říct: tady, tady tě skřipneme. Ale tady v tom nařízení je vyloženě cílem na to, ať se přestane modlit. Protože modlitba dělá v tom duchovním boji, v duchovním světě velký rozdíl. A velké divy. A jako by satanovi se to rozpadá, když se Daniel modlí a říká, udělej se něco s tím. Já nemůžu tady pracovat. Musíme se zbavit. Jak jsme na tom s modlitbou? Všimněte si, jak on se, on se přemlouvá za Boží lid a za Jeruzalém, do kterého se už nikdy nevrátí. On je starý, ale on miluje tu boží starozákonní církev. On miluje svůj národ. On miluje to město, kde byla svatyně, kde se nacházel pán Bůh. A den za dnem, třikrát je se modlí. Já si kolikrát říkám, ty chci se jít do kostela třeba modlit. A pak mi to nevíde a mrzí mě to. Máme spoustu práce. On měl být druhým v Babyloně. A neměl tolik práce na to, aby se nemohl třikrát ani modlit. Je spousta lidí, spousta záležitostí, spousta věcí, které potřebují a vyžadují naše připomínanou modlitbu. Ale nám se zdá, však co pán Bůh je všemocný, že? Však co, u toho Jeremiáš je to předpovězené, že to bude 70 roku, tak co na tom změníme, jestli se budu modlit nebo ne. Jo. Bychom si řekli. Ale on si to neřekl. On si to přečetl a začal se modlit. Protože taky ví, že boží proroctví a sliby jsou často v božím slově podmíněné. Pokáním změnou spíšlení. Takže On se přimlouvá a neřekne: Pane Bože, ty jsi svrchovaný, však co? však já si tady budu dělat business a ty to nějak zařiď. Jedna velká inspirace pro mě je modlitbu. A nám nejde o život. Nás za to nikdo nepotrestá. Nikdo se nesnaží nás od té modlitby odvést, co se týče nějakých zákonů, ale Satan se snaží. Ale se snaží, dá nám hodně práce, nedá na tu myšlenky, Vždyť se to i neznamená, však se modlím dlouho, nic se neděje, my sice nevidíme, co se děje, ale my to, nemá, my to ani nepotřebujeme vidět, my se prostě máme modlit. Ta druhá lidi. Pak zjistíte, že se stane nějaká změna u někoho, něco se odehraje, řekne si, to je zázrak. A za tím zázrakem často bývá dlouhá fronta modlitb, která odemika Pánu Bohu ruce v mnoha oblastech, kde lidé Boha neuctívají by se mu rozhodli sloužit. O důležitosti modlitby budeme přemýšlet ještě více právě v té deváté a potom v desáté kapitole. Ale já jsem to nedokonal, protože k volím modlitbě Danielovi šlo o život. A on to nevadilo. Když slychám lidi, co se stane, když se nebudu modlit, jo? Však, co? však pán Bůh mě nezabije. Tak pán Bůh nás nezabije. Co se stane, když nebudu s Míšou chvilku mluvit, tak taky mě nezabije. Teda Pravděpodobně. Nebude to jednoduché. A víte, jak to je v tiché domácnosti. To nevypovídá nic o dobrém vztahu. Modlitba není nějaký jenom úkol, jo? nějaký růžené, že tady budu teďka omílat a 20 od 16 a 30 krát Modlitba je komunikace s naším přítelem, kterého mám rádi, kterému sloužíme a u kterého toužíme, aby se naplnil jeho slovo, aby se oslavil před ostatními lidmi. A potom to užil i Daniel. Takže tolik pro dnešní šestou kapitolu. Nevím, jestli jste slyšeli něco nového nebo ne. Každopádně Daniel se nezačal modlit až teď. On se modlil celý svůj život. A tím pádem, když přišlo na řízení, které mělo něco změnit, tak u něho se nezměnilo vůbec nic. My často jsme unášení okolnostmi. Venku prší, a zase nebudu modlit, to je na nic. Pokud zase z konce, já, pane bože, to je úžasné, nebudu se modlit. Jo? Tady vidíme, že on byl pánem okolnosti. Které mohl změnit. A ty teda nemohl změnit nechala panu Bohu, ale on si řekl, já se nenechám zvyklat ničím, co kdo vymyslí. Protože pro mě jedinou autoritu je hospodin. Kež i my jsme takto pevní v uctívání Pána Boha. Za takovou pevností je silná láska. To je něco, co pohání člověka, aby byl věrný Pánu Bohu ve všech oblastech. Kež nás taky inspiruje tohle lásce skrze Daniela. A tak, jak je dneska, ta kapitola jednodušší, tak příště se pustíme do sedmé kapitoly a to vám slibuju, že, že budeme studovat. Protože příběhy nám končí, tady se loučíme s příběhou částí knihy Daniel a dostaneme se už do hodně hutné pasáže sedmé kapitoly, kterou pokud se nic nezmění v tom, jak to má plánovat, tak si rozdělíme na dvě části, abychom se tomu mohli dobře pověrovat. Víš, máme takovou kapitolu o modlitbě, rád bych se pomohl na, na závěr a ukončil právě modlitbou. Naš pane Měti, děkujeme i za tenhle příběh. Děkujeme, že ty jsi zavřel ustal vůn. Děkujeme, že ty jsi pán nade A že i nepřátelé těch, kteří tě uctívají, na tebou nevítězí. A i kdyby Daniela tehdy zabili, tak nezvítězili, protože Daniel bude mít věčný život. Děkuji, pane, že nám ukazuješ důležitost modliteb. Abychom se nenechali zvyklat okolnostmi, abychom se nenechali zmalavyslnit tím, že už nějakou dobu nevidíme výsledky, anebo že tě třeba neslyšíme. Děkuji, že nás učíš, že komunikace s tebou je důležitější než samotný vlastní život. Pane, my víme, že v budoucnu mají přijít tyhle události před tvým návratem, kdy celý svět bude nucený k tomu se nemodlit a nekladit nikomu jinému než člověku a falešnému mesiáši. Ale my toužíme být už dneska v době svobody věrní tobě, abychom potom, když se něco změní, nic se nezměnilo u nás. Vyznáváme ti, pane, že nejsme jako Daniel. Nejsme tak bezchybní, bez jakékoliv nedokonalosti, kterou by nás, kterou by nás nešlo najít, ale zároveň vyznáváme, že věříme v tvou spravedlnost a v tvoji milost a že ty nás očišťuješ a přikrýváš všechny naše nedokonalosti. Kež bys taky přikrýval naše chyby před ostatními lidmi, abychom zbytečně jim nedávali záminku. Co to by, by vysmívat? Oba ukazovat na to, že víra v křesťanství nemá smysl, že to je pokrytecké. Dáme si za rukou a prosím, pomoznám ti být věrnými, tak jako Daniel, dlouhé roky. A těšit se na to, že přijde tak je jednou ten dekret, ten výnos o tom, že se tvůj lid má vrátit k tobě, do tvého města. A že to bude brzy. A my se stejně jako Daniel modlíme, prosíme, ať se to naplní. Přeď už brzy, Pane Ježíši. Amen.